Je to zdaleka nejvíc v historii. Ze všech dějišť Cortinu stíhají pouze Val d'Isère z 89 a Lake Louise z 85. Taky proto patří Cortina k tradičním dějištím a ke královně rychlosti. V dlouhodobě máme, ale vlastně to se srovnává s časem Ranghelmu Winklové. Nina Ortlieb na mě letos působí, prostě, že některé tratě má ráda, některé vůbec. Například minulý víkend v San Antonu v superobřím slalomu, tam na mě působila, že vůbec tu trať nemá ráda. Ten závod se vůbec nepovedl. Ona prostě v těch technických pasážích není technicky tak zdatná, ale naopak má cit velmi dobrý pro sklus. Což prokazuje i na Olympia de la Tofane. Podívejte se na skok. Ajajajajaj, tam byla chyba. Ale a Nina Ortliebová snad bude v pořádku, ačkoliv v poslední chvíli tam vrazila ještě celkem vysoké rychlosti do ochranné bariéry. Ale myslím si, že by snad, doufejme, měla být v pořádku, ale to byla, jak kdyby se jí kousla liže, mi přišlo. Protože jak kdyby ještě nedokončila oblouk, vidíme zpomaleného záběru. Já si totiž myslím, že ten sníh v Cortině bude letos velmi agresivní. A jakmile ty lyže jsou lehce víc přeostřené, ale vypadá, že mávala ruku, že by snad měla být v pořádku, doufejme. Klouzala v poloze ležící směrem do sítě, to je vždycky dobrá známka, než když tam krkolomně padáte nekoordinovaně. Závod pochopitelně přerušen. Stojí na svých, tak snad je jenom otřesená a všechno je v pořádku. Naštěstí se jí tam nějak nemotaly nohy pod sebou, což je vždycky velmi důležité. Nevzpříčila lyže, že vlastně do těch sítí najela relativně dobře a ty sítě vlastně jí správně zastavily. Z toho důvodu tam samozřejmě jsou. Co spíš bylo nebezpečné, tak to, jak jí to vykoplo. Myslím, že bude spíš cítí, to vidíme. Otřesená asi. Doufejme. Ale levá ruka vypadá, že jí bolí. Tady vidíme zpomalený záběr, co se vlastně stalo. Aha, tak tam jí něco koplo. A ona než dokázala skoordinovat tu nerovnost, tak vlastně přišla bohužel zrovna vlna. Kdyby tam nebyla vlna, tak si myslím, že to dokáže zpracovat a možná by z toho nebyl pád, ale bohužel přišla vlna, která ji hned kopla.